A nyní dovolte, abych pozval naše první hosty, kterými je Lenka Krobotová, Šimon Havelka. Lenku Krobotovou jistě znáte, nehledě k tomu, že tady taky byla, jako herečky tady jsou často, Lenka Krobotová hraje ve všem možném a byla tady několikrát, ale má tady taky Šimona Havelku, ano. Což je syn. To je syn, můj starší syn, ano. A vy máte zajímavý projekt, který mě velmi zaujal, že vlastně celá Krobotovic rodina hrajete vlastně takovou rodinnou hru, dá se říct, která čerpá z rodinné historie. Ano, je to rodinný příběh. A měli bychom říct, že tatínek je filmový herec, režisér a maminka herečka, čili taky je to s kým dělat. Ale mně to je sympatický jednak, protože ty rodinný kontexty jsou vždycky hezký. Druhá věc je, týká se to často i mý rodiny, to je z toho představení. Ano, ano, ano. No a to vzniklo nějak z toho, že maminka našla starý korespondenci. Ano, maminka našla v pozůstalosti vlastně milostné dopisy mých prarodičů, babičky a dědy, vlastně jejich rodičů, které jsou opravdu pravdivé, jsou je to výměna na základě, jak se lidově bych řekla, nahánění vzájemného. Autentická láska. Autentická láska, která začíná vlastně, nebo ty dopisy začínají v roce 1944, kdy byl děda na totálním nasazení v Hamburku. Aha. A zároveň se pak odvíjejí na pozadí Šumavy, respektive šumavské rodiny, kde vlastně se ten příběh vyvíjel a my ho doplňujeme takovými komentáři a speciálně můj tatínek tam to vlastně komentuje z pozice muže, který do té rodiny vstoupil jako nápadník v roce 76, tuším, kdy se teda zase on dovolil nahánět moji maminku. Ano, ne, ale tak to je krásný a ono to má velký význam a často je to velký zážitek pro ty rodinný příslušníky a je to něco, co je vlastně svým způsobem čím dál cenější. A vy tam nějak hrajete, jsem koukal? Ano, já jsem tam jakž tak skládal hudbu, ale spíš vlastně vybíral různé známé songy z té doby vlastně, co... Jo, z té doby jako... Z té doby spíš jako pozdější, takový ty sedmdesátky. No to je pro vás vlastně už staroba, všechno stará. Pardon, vy jste který ročník? Já jsem 2008. Tak vejdete se ještě do Zetka? Možná. Počkejte, Zetko je dokonce... Ne, vy jste po Zetku už, ne? Já teď nevím. Já taky nevím. Vy jste 2008. 2008. No, tak... To je loni, nebo co to je? To je skoro loni. Tam se zní tam vlastně zní i dechovka, protože vlastně v té době děda hrál na harmoniku jako na zábavách a tu babičku si namlouval vlastně během těch zábav na těch šumavských vesnicích a tam právě jsou krásné citáty, jak jste sám řekl, jako v těch dopisech zaznívají vlastně jako obraty, které dneska už málo kdy uslyšíme a vlastně ta pozůstalost je cená v tom, že jo, dneska si všichni píšeme ty zprávy přes mail, přes mobil a tohle to je vlastně jsou nádherný milostní obraty, kdy třeba tam děda píše, nemohu přestat tím myslit na vaše krásné černé oči. Seděl jsem v koutku s harmonikou, několikrát jsem vás vyzval, abyste si ke mně přisedla a to jste asi dvakrát učinila a potom jste mi vždy zase prchla. A ve vašich očích se zračí upřímnost celého vašeho srdce. Prosím, no pište a tak, jako, takže... Ne, to je krásné, já proto mám velký pochopení, protože ono to bylo o to zajímavější, že jak si udolávat tu ženu korespondenčně je daleko těžší, než když můžete působit třeba nějakýma fyziognomickýma přednostma, že jste krásná, urostlá a tak dále. On na ní působil dost tou harmonikou, jo, ale je pravda, že tam máme právě jako i... A on byl jako hezo? Docela jo, on měl takový jako orlínos. To vám se líbilo, protože je příbuzný, ale... Neměl orlínos jako vy, to je pravda. Měl což takový orlínos jako vy. Tak no hezo, tak to jo. Tak to jo, brát. Ne, nevěděl, tam... že jste objevil. On měl orlí nos, no tak to byli chytré asi. No. Jo, byl mazaný, ale on trpěl tím, že ona mu právě vždycky prchla s někým jiným, protože on musel hrát na tu harmoniku, rozumíte? No kolik let mu prchala jako? No dost dlouho a dokonce jeden dopis tam právě... Byli vytrvalec? Vytrvalec, ano, a tam právě píše, odepsala jste mi až za rok. Ano. Takže... Odepsal? Ano. No, tam je právě... On jako rok...
On rok čekal a byl takhle trpělivý. A pak zase napsal? A pak zase napsal. To byl vzácný. No, mezi tím došlo k osvobození, že v roce 45, takže tam jsou třeba důkazní materiály o tom, že babičku naháněl nějaký jako osvobozující černoch, pak se ukázalo, že to nebyl černoch, ale bylý učitel z Chicaga. Ne. Jo, Američané jako ano. Jo. Američané, no, tak jí tam taky naháněli. A tohle je krásný, no. Se to takhle hraje. A to je všechno v těch dopisech a ano, je to úžasný se tím prodírat. Máma jich našla asi 70. A to bylo v nějaký truhlici nebo v čem? No, postupně v různých právě krabicích a dávala to dohromady, myslela si, že z toho udělá knížku a nakonec nás právě napadl tady ten tvar. To je vlastně scénický čtení, který se doplňuje těma... Tak protože by byla škoda to nečíst a inscenovat to nejde svým způsobem. Úplně ne, no, nebo bylo by to bylo asi by to dost těžké to dát dohromady, no. Ale taky jste měli štěstí, že jste to měli, že se to zachovalo. To jo, jak říkám, no, jako některé ty věci jsou dojemné, zároveň vtipné. A vlastně můj táta to taky komentuje tím svým cynickým humorem, protože jo. Právě on říká, že, nebo takhle, máma říká, můj muž nerad kazí historky pravdou. Ano. A on je kazí, ale nikdo neví vlastně, co je pravda a co ne, z jeho pohledu teda. Ano, ale pozor, to, co říká maminka, tomu výborně rozumím. Ona pravda je důležitá, samozřejmě v těch historkách nebo ten základ, a pak jsou takový ty fanoušci pravdy, co doprostřed ty historky vás opravujou. No, že to nemohl být rychlík, v té době tamtudy nejezdil a takový. A vlezou do nepodstatné části toho vyprávění, aby vám rozvrátili ten blížící se úspěch. No ale víte, co se děje? My, jak jsme vlastně s tý Šumavy trošku, nebo máma byli jakoby hujerovi, obrazně řečeno, tak nám se stalo, my to hrajeme v antikvariátu Davidského divadla, kde je asi 60 míst a tam prostě přijíždí postupně ty příbuzní z tý Šumavy, který my ani jako často neznáme. A tam třeba takhle seděla paní a najednou nás uprostřed představení přerušila a řekla, ale to nebyla Jaruna, to byla Máňa. No, no, jo. No. Takže prostě my často zápasíme právě jako s tou pravdou v přímém přenosu. Tak my, jak to má však, protože můj bratr Ivan popsal naši rodinu v několika knihách velmi důkladně a občas z toho čteme ve Viole a jeho se občas ptají, jestli je to opravdu pravda některý. A ona to velmi pravdivě říká, úplně ne, protože tomu už byste vůbec nevěřili. Jo? Věřím. Ale to tak je, ale je to hezký a je to svým způsobem i inspirativní. A tadyhle mladý aspoň má vlastně od útlýho věku vědomí celý širší rodiny, že jo? Ano. Protože to jako dneska se tolik nebo tak často nedělá. Já historii naší rodiny strašně obdivuju. Historii. Historii. No historii, no. Ano. No, to je krásný. A tak ty jsi tam vybíral hudbu jako vybíral, dobovou? Já tam právě, jak jste mohli vidět na fotkách, tak já tam právě hraju s kytarou a něco tam hraju s tou harmonikou teda. Jo. Která teda nebyla jeho, mýho pradědečka. Děda měl tahací, ale ty máš foukací. Foukací i tahací. A skoro hodně nástrojů prostě tam hraju, ale jsou tam právě, který bych já nedokázal zahrát jako naživo, tak jsou tam právě ta dechovka no, vybraná. No a měli se tam nějaký tvůrčí spory, když šlo o interpretaci těch předků? No bylo to trošku občas rodinný konstelace, co vám budu povídat, když se jde rodina pohromadě. Tak... No, jo, jo. No, tak jako bylo to občas napínavý, ale tak se ctí jsme to zvládli. Jo, no ne, tak někdy dojde. Podívat. No ne, někdy je problém ta interpretace. Tohle myslel takhle nebo onakhle, v tom jsou někdy rozpory. No tak že? Hlavně táta s mámou se dohadovali, jak to vlastně bylo v určitých fázích. Ten děj se vlastně, nebo to představení se jakoby vyvíjí časem, čili tam je právě, když jsem se já narodila a potom, když jsem, nebo když naši se přestěhovali kvůli angažmá, jak to vypadalo zase na té Šumavě jinak, pak se narodili kluci moji, takže to vlastně jde časem až skoro do, no, do 90. let. Ale my máme s Ivankou do dneška velký spor, a nejenom před Jáchymem, ale vůbec, jaký byl ten iniciační začátek, že jo? Mm-hmm. To, že ona úplně zapomněla vlastně, jak po mně toužila. To tam taky táta naznačuje. Jako ta, taková ta zvyklost, že muž má být iniciativní, dobře, a když vidím, že ta žena hoří, tak jí vyjdu vstříc. No, samozřejmě. No. No. Můj otec to uvádí tím, že vlastně mu máma oznámila, že čeká mě. A co jako hodlá dělat? Takže tímto představení vlastně začíná. Jo. A pak se vrací do historie teda babičky a dědy, jejich minulosti. No to je krásný. A další věc je, že je hezký taky, že jste tam naskládaný generačně. To taky bývá ohromně. No a pak se nečekaně i v publiku objeví další členové rodiny. V publiku? Jo, to je součást toho koncertu. Ano. Aha, tak to je moc hezký nápad. Má to nečekanou pointu, tak to nebudu asi prozrazovat. No. No a tady se zeptám Šimona. A Šimon taky bude herce?
To není úplně jistý. No to nikdy, ale jestli spíš, jako... Spíš pro mě jako celoživotní cestou je právě ta hudba. Hudba. A doufám, že si ji taky jednou budu jako živit, no. No myslím, že ne, protože teď bude ta umělá inteligence. No právě. Já právě. Začínám skládat. Ano. Skvěle. A mně to přijde bez vás, že jste v prdeli teď. To je bomba, ne? Ano. To je bomba, mu řeknu, o čem to má být a no, to. A za 4, za 20 vteřin to mám a... To jsem si taky takhle jednou zkoušel, no, ale nechtěl to... jsi mít na veřejnost. No a pustíte toho, třeba ona hned slzí, nad ní působí ta hudba, ty emoce. Ano. To je teda, to jsem si říkal, tohle mělo být za mě, to by byl hudba, abych měl celý knihovny toho. No pak vy řeknete styl, můžete napsat dokonce, proč bych se s tím dřel, ať to udělá on. No. Já mu jenom řeknu, co by tam měl zahrnout, že jo? Mm-hmm. A za chvíli to máte. Takže ono s tím, to bude těžký, si myslím. No to je cennější, že ještě máme důkazy, že třeba někdo ulovil tu ženu na tu harmoniku, že jo? No jo, no tak to nebylo na tu harmoniku. To nebylo na a ten orlí nos vlastně. Ne, tak to bylo, že to spojení toho chlapa s tím hudebním nástrojem a asi uměl zpívat, ne, nebo to? Jo, taky, ale hlavně hrál, no. A hrál, no, tak to vždycky toho chlapa povýšil, tak já je vždycky nenáviděl, tyhle chlapy. To chápu. No, protože jste tam dřela 3 hodiny u ohně historky a pak přišel tenhle s kytarou. No, působí na holky. Zelený stráně a... Jestli to jako působí na holky v dnešní době. No, když hraješ ty, tak máš pocit, že to působí na holky? To úplně ne už dneska. Jak úplně ne už dneska? No tak bohužel, nebo bohužel to ne, ale že prostě doba už je jiná, tak... Jako hudba na ně... Spíš dneska ten rebelismus bych, takhle bych to... Jak řekl, rebelismus? Jako... No tak můžu být rebel v hudbě, můžu být. Že? No. Taky zarepuju o tom, pojď se mnou. Na co čekáš? No, kdybyste, no, možná, no, zkuste se, no, na co... No tak já už to zkoušet jako, moc nebudu, jako. Na co dnešní holky hodně letí, tak právě jsou ty reperský koncerty, které bývají jako neskutečný, na který bych já nikdy nešel. Reperský koncert. Reperský. No. Což je právě doslova jenom ta elektronická hudba, která není zas tak úplně jako metal. No už seš na to starý. No, mě to vůbec nebaví totiž. No starý. No, a já jsem za to rád. Já vím. No. Ne, tak oni říkají, že se zkracují ty generační mezidoby tak strašně, že vlastně stačí 5 let a už je to velký rozdíl. Proto se tak vyptávám, tady je ročník a dokonce on je, myslím, za Zetkem to další, co je. Zetko, to jsou ty sněhové vločky. Seš utahanej pořád? Teďka, no... Jsi seš utahanej, tak jsi vločka. Asi jo, no. To je spíš ten mladší je utahanej, to moje 14, ten je 14. No to je vločka, to je tu ta, no. Ty se probouzej grogy, no. Podívejte, umělá inteligence mi říká něco, buď ticha. Nebude, ona nebude, musím to udělat takhle, no. To je strašné. Dáme, to je v pohodě. Ne, to bylo, abych vzal lék. Jo, aha. Já už nic neříkám. To má vysokou prioritu. A? No, když ho nevezmu, tak nedoděláme tu show. Jo. Lenka Krobotová, Šimona Velká.